Takže zdar, rozhodl jsem se natočit video o mojí taktické vestě Bundeswehr ve vzoru. Vyměnil jsem to kamošovi za něco. Měl ji na sobě tak maximálně dvakrát. Koupil na Moravě, RZ Morava, stál něco přes 300 korun. Řeknu vám o ní, co všecko na sobě má a tady ty vlastnosti své. Tak sama o sobě je vyrobená z nylonu odolného, takže tady ty popruhy, všechno to má pevné, takže se nebojím, že by to přišlo k újmě. Švy to má všechno pevné, jsem se díval, takže se nebojím, že by to začalo se párat. Tato vesta má dohromady 6 kapes, a to 4 velké a 2 malé boční. V té malé boční tady mám rychloplníčku s takým tím sráčem na ty malé zásobníky s obáčkem. V druhé mám airsoftový granát, tady s trhacím očkem, co jsem si vyráběl. Na to určitě taky natočím video, jak se vyrábí tady tenhle, ale až časem. Uprostřed ve dvou velkých mám zásobníky, jeden točný, jeden tlačný. Tady v této kapse mám benzinový zapalovač a pekárničku. Jelikož ty kapsy jsou celkem velké, tak se mi tam v pohodě vejde i plechovka buď s pivem nebo s Big Shockem nebo s čímkoliv, s energetiákem. Vejde se tam i lahvač, takže bez problémů. Má to výhodu, že to mám vsladěné tu vestu s touhletou čepici, takže je to fakt super tato vesta. Mám i tady takový zmetek, takže na tomto mám přidělanou vysílačku. Je to fakt, má to kapsinou napředu, takže vzadu je to volné a můžu na tom mít batoh a camelback, protože mi tam žádné kapsy vzadu nezavazejí, takže úplně jsem s tím spokojený, není to nic těžkého. Já moc ty taktické vesty nemusím, ale má jenom pár kapes, je to jenom taková lehká, která váží 385 gramů, takže úplně luxusní, nezavazí mi to. Takže určitě tady tuto mohu doporučit. Seženete na RZ Morava, stála 340 korun. Dostal jsem to od kámoše za něco. Určitě to tu mohu doporučit, má to pevné přasky, takže se nebojím, že by se mi to zlomilo nebo něco. I popruhy to má, jak jsem říkal, pevné. Jsem tam místy, to má tady takovýhle světlý vzor, takže se mi to velice líbí. Takže určitě tady tu vestu za ty peníze mohu doporučit a budete spokojení. Tak já se s vámi zatím loučím a mějte se a čau.